Ahoj všichni, jste na Lidovém kanálu a dnes provádíme revizi protipovodňového systému od firmy UPROXX. Protizáplavový systém od firmy PROXX obsahuje záplavové čidlo, jmenuje se UPROXX Water, má 2 skupiny kontaktů, které nám umožňují velmi rychle detekovat záplavu. Takovou řídící jednotku máme i ve skladu, který je k takovému pohonu připojen pomocí kohoutku, můžete jej pohodlně nainstalovat. To znamená, že nebudete muset dodatečně připojovat tuto napájecí jednotku 220. Proč? Protože ve svém složení na palubě má 2 baterie, které vám zajistí velmi dlouhý kvalitní chod tohoto pohonu. Máme i 2 typy takového pohonu s 3/4 a půl palcovým kohoutem, samotný pohon ano. Máme to od firmy KDL, umí to fungovat na 100 000 cyklů, ale z baterií, které jsou zde součástí, nám to vyjde na 500 cyklů na zavírání a otevírání. No to je víc než dost na to, abychom tento systém používali až do 3 let. Pak jsme prostě vyměnili baterie a náš pohon se skenem funguje dál. Také náš pohon má ruční vypínání, zvedneme páčku nahoru a otočíme ji zavřete nebo otevřete. Pokud máme situace, kdy potřebujeme vypnout vodu ručně, přímo zde na palubě je speciální páka na samotném pohonu, zvedneme ji a otočíme do strany podle potřeby, buď pro zavření nebo otevření pohonu. Tento pohon se také zavírá po 5 sekundách, se otevře a poté vám ukážeme, jak to funguje, jak otestujeme tento senzor, abychom viděli, jak se dá ponořit do vody a ukážeme vám. Říkáme, že zde může fungovat i nadále, také tento pohon baterie lze použít jak pro teplou i studenou vodu, tak i pro topný systém a odolává teplotám do 100 stupňů a tlaku do 10 atmosfér. A nyní přistoupíme k připojení tohoto disku k našemu rozbočovači, také připojíme senzor k rozbočovači a také ukážeme, jak připojíme disk k bloku. Dobře, přistoupíme k připojení tohoto systému. Protipovodňová ochrana, připomínám, že pro systém UPROXX existují 2 aplikace UPROXX Installer a UPROXX Home. Abychom vše propojili a nastavili komunikaci s hubem, potřebujeme aplikaci UPROXX Installer. Pojďme. Přejděte do aplikace UPROXX Installer a klikněte na tlačítko Přidat zařízení. Vidíme, máme takový krátký návod na přidávání. Ten svůj najdeme zde. UPROXX senzor zaplavení vody, tady jsme to našli. Systém nám říká, že musíme stisknout a podržet toto tlačítko po dobu 3 sekund. Stiskneme a podržíme, snadno se to stiskne takto, takže vidíme, že máme detektor zaplavení, přibylo nám to, hned to přejmenujme, napišme, že je to naše voda. Uložit ano, přejmenoval se a stiskneme tlačítko pokračovat v registraci. Abychom přidali náš pohon s jeřábem, pokračovat v registraci, hledáme zde i manuál pro přidání. Nyní přistoupíme k přidání řídící jednotky s ventil a jeřáb. Abychom je přidali, vidíme, že v našich pokynech je napsáno, že musíme vložit. Máme kartu na odemknutí, tady ji vložíme. Je zde potřeba trochu síly. Dobře, otevřeli jsme to a vidíme, že tady máme 2 baterie a náš pohon je připojen k řídící jednotce valve. Podle manuálu pro přidání musíme stisknout toto tlačítko na 3 sekundy. Stiskneme a podržíme a vidíme, že náš disk s ventilem se připojil. Přejmenujme ho a jednoduše ho nazývejme diskem. Uložíme to, to je vše. Registrovat nebudeme, protože všechna zařízení již máme přidána do systému.
Musíme zavřít kryt od řídící jednotky, abychom neměli žádné problémy. Opravili jsme chyby a to se nám zavřelo. Abychom mohli kontrolovat uzavření, potřebujeme mít vytvořeného uživatele v instalační aplikaci uProxx pro domácí aplikaci uProxx. Přecházíme do aplikace uProxx Home, kterou už mám. Jdeme do sekce automatizace a vidíme, že jsme sem přidali náš disk VF a to můžeme kontrolovat. Ukázka. Vidíme, náš ventil se otevírá a připomínám, že máme čas otevření 5 sekund. Vše se otevřelo. Dobře, můžeme to zavřít a nyní před instalací je funkce, když dáte svůj systém do ochrany, nemusíte ručně konfigurovat automatizační skript pro tento systém, aby byl plně připraven. To znamená, že aktivujete systém, slyšíme, že začalo odpočítávání a náš uzavírací systém vody se automaticky zavírá. Naše voda nebo topení jsou vypnuté, nebo cokoliv jiného. Také pokud nepotřebujete automatizaci, pokud chcete kontrolovat uzavírání, tak jděte do aplikace a stiskněte tlačítko zavřít ventil. Pak budete muset vytvořit další skupinu, pojmenovat ji jak chcete. Může tam být třeba vana nebo proti záplavám jak chcete. Přesuneme tam zařízení nebo přidáme nová zařízení a automatické vypínání vody při aktivaci nebudeme mít. A když deaktivujeme, tento ventil se neotevře. Všichni jsme viděli, jak naše automatizace funguje, jak ji nastavit a nyní to otestujeme. Vezmeme náš asistent, naše akvárium s vodou a ponoříme senzor. Dostali jsme upozornění, že máme záplavu a náš disk se za 5 sekund zavřel. Přátelé, na závěr chci říci, že všichni jsme viděli, jak je systém nastaven. Vše je velmi jednoduché, nevyžaduje další kroky. Stiskli jsme tlačítko, vše se přidalo. Jen je potřeba zavolat specialista, který vám tenhle ventil nainstaluje. Můžete si objednat tento systém na našem webu. Odkaz na tuto skupinu produktů bude v popisu. Určitě navštivte náš kanál. Pokud máte dotazy k tomuto produktu, nezapomeňte je zanechat v komentářích. Bezpečnost pro lidi s Bohem.